můžeš celý vzít a jet. Káru ale musíš vzít. Káru vzít, kárované useš dost a vzít to a můžeš jet. Podívej se, kolik toho máš. A víš, kolik váží ta tabula mědi? To má tak 12. Jo? Tak si to řeknu, panáčku, máš 12, jenom za 6 metrů. Tady je 12. Posloucháš mě, se ti já vykládám tady. Máš 12 metrů, ještě za rok 6. Máš 3600 korun. Za rok. To tvoje. Tak. No chytí Pepu. A o to. No přijed se pak sem podívat, jestli to tu bude na hromadě, ber hned. Nebudete rychlí, bere druhej. Co ti mám povídat za to já? Jo. A pak je chmelka v parku až do noci. 3000 neprožerete. Jenom tak. Za železo máš 3 koruny 50. A tady za to máš hromadu. Bylo by lepší, jste si to že bych sundali to sami. A vám to sundám, oši. Dneska to bude důle. Zháněj ho, zháněj toho Pepika. Jo, valíš jak pata špica. Našlapuješ, že jdi co zebou nohy.